OK, tak zdravím z dalšího videa, tohle je další random vlog a jsem to společně s... Píchal jsem s našima mámama. Zmrdí. Všema. Je to teda kromlí, že jo, kromlí? Ne. Kromlí. Moje cecky namakané, ha? Vy jste všichni chtěli volat takového typka jak já, vole. Ne, rozhodně ne. A je to teda další random vlog, tentokrát už 10, což je úplně speciální číslo, jak se mě... Takže Českubuj, vole, tady je nějaký sráč, vole, ty tvoje random shity. A jdem tady po kolejích. Jem. To je mě zadám, more. Je to hrozný chujus. Oh yeah, slap, did boops, oh yeah. Ne, it's fucking crazy, this man, it's crazy. Shit. Fucking. Okay. Slap the days. OK, takže už vím teda, co udělám za speciál ke 140 odběratelům, bude to... Prostě vypiju 6 vajíček plus ještě k tomu mlíko, což bude úplně nechutný a doufám, že si to užijete, tu moji nechutnou bolest, která mě bude fakt zajímat, že jo? Co ti to ještě na... Ne. A bude to fakt zajímavý. Nevím, jak to dopadne. Chcete vidět moje cecky? Všichni! Jau! Kokos. OK. A... Oh yeah, moje cecky. Možná za nějakou menší dobu budu mít náramky, až seženu prachy. Já jsem tvůj sponzor, pičo. Až seženu prostě prachy, tak budou náramky. A... už možná i vím, jak budou vypadat. Jaký? Já vím. A prostě bude tam nápis Kuby 4 a na druhé straně bude jako reely a tam v těch mezírkách, co budou, tak tam bude nejspíš, já nevím, co tam bude. Já jsem byl. Ale rozhodně tam něco bude, jako má, ty ve, kdo to má na rámku? Zvedám činky každý den, i na penisu. To nás fakt zajímá. What? No a to potom vám ukážu obrázek, když tak v nějakém vlogu nebo tak. Musím si něco píchnout. Zaplidu lidi. A potom vám v nějakém vlogu nebo v nějakém videu vám ukážu obrázek. Potom možná někdy, nevím. A vy můžete potom vybrat, co bude lepší. Je to hrozný chujus. Ano. Chujes. Jako rýly, what the fuck, jako rýly. Ty ukazujeme namakané kozy. Tyhle, teď je tady úplně epický osvětlení. Z poloviny jsem světlej jako kot a z druhé poloviny jsem černý jak nevím co. No racist. Oh yeah, niggas, I homie, suck my dick, my bitches, niggas. No, stop it, fucking racist, nigga. Jako rýly? No. Je to tvé video. Já vím, tak tady nemusíš mít taky sračky. Já dám jenom pro Poláky, ne. Kto plák? No. Jsme to přešli. Koho? Tam. Nebo kam? Tam máme jít. Tam? Oh je. Yeah. Nein. No to je jedno, prostě tak... Já nevím, kam půjdem. Kam půjdem? What? But first, let me take a selfie. No. What the fuck? OK, takže jdem zpátky. Tam někam. Jsem spocený, jak kdybych šukal. Ale nikdy jsem nešukal. To vystřihneš, ty zmrdne. Ne, je to random vlog, takže střihat nebudu. Ty vole, já jsem to strašně takovej... Hubenej. Ne, hubenej, úplně najebal. Hubenej jak svině. Zůstaň. A ne, úplně ta košila mi zvětšuje kozičku na to. Je to tak. Okej, no. Brrr. Okej, no. A mám rozvázaný tkaničky, kurva. Ani to podržím. Ne. Ty ani nahoru. No, asi to už ukončím, protože to bude mít 5 minut. A asi všechno, co jsem chtěl říct, tak už jsem řekl. Takže... Neřek, jo. Já něco doplním. Tak řekni. Chtěl jsem přiznat, že na holky. A ne na kluky. Jo, jsem na holky a ne na kluky. Počkat, obráceně. Počkat, ale on to tvrdí, že jsem na kluky, a přitom nejsem.
Kačurák, pšt, ale neříkejte mi to. Ty krávo, tady je osvětlení, jak se nějak nic nevidím. Okej. Okay. Oh, some nigga. Pustý, já mám tu svatozář, píčo. Okej. Okay. Takže jo, to bude teda všechno z tohohle videa, takže dejte like, odběr, popřejmě nějaký komentář, nebo se kouknit na další videa. A mějte se hezky, čus. Jak ní čus, ty chuji? Je na Instagramu ten nigger.